Festivalu Kubešova Subieslav, tak samozřejmě nesmí chybět i některá z jeho skladeb, ze skladeb jihočeského rodáka Ladislava Kubeše. Nebude to ta jeho nejoblíbenější, což byla jihočeská polka, kterou mimochodem v zahraničí vlastně spopularizovala, natočil legendární Ernst Mosch. Ladislav Kubeš ale napsal a upravil téměř 400 různých polek, valčíků, kvapíků a pochodů a my si dáme jednu jeho instrumentálku, Veselí bratři. Tu zahrají naši dva veselí bratři, Zdeněk a Martin Tůmovi. A já na kluky prozradím, oni vypadají krásně, svěže, mladě, ale Zdeněk přišel do Krajanky v roce 2002 a Martin v roce 2003. A mě by zajímalo, pánové, protože já jsem... Zdeněk se lekl, že po něm něco chci a bude muset mluvit, ale budeš muset, Zdeňko. Protože já jsem přemýšlela, vy jste přišli 2023, to už je strašně dávno a vy vypadáte dobře, mladě. Já i vím, kolik vám plus minus je. Ale kolik vám teda vůbec v té době bylo? To vám bylo 10 nebo kolik vám bylo? Pamatujete si to? Zdeňku, 2002 jsi přišel, Martine, 2003, můžeš počítat už. Zdeňku, máš to? 2002 jsi přišel, je to tak, no? Je to tak? Tak kolik ti bylo? 19. 19, o, a Martine? Mě 15. 15. Tak jak vidíte, 19, 15, tak evidentně se jim v Krajance líbí, protože jsou tu až do dneška. Takže Zdeněk a Martin Tůmovi a vy teď uslyšíte solo na tenor a trubku Veselí bratři. Thank you.
členkami v krajance jsou naše obě zpěvačky Ivany, Ivana Zbořilová, Ivana Jelínková. Ony holky jsou velké kamarádky i mimo jeviště a takhle jednou odpoledne se rozhodly, bylo to v neděli, že si udělají pěkný výlet na borůvky, na houby a vyrazili do lesa. Při té cestě obě ztratili kajdu. Když si to na zpáteční cestě domů uvědomili, řekli si, že se teda takhle rozhodně domů vrátit nemůžou a musí se vrátit do toho lesa, aby tu kajdu našli. Co tam dělali, protože jako borůvky a houby to asi nebyly, když obě ztratili kajdu, tak nám řekli, že nám to neřeknou, ale že nám to zaspívají v následující jihočeské polce z Chocka s názvem Kajda. Celých těch 30 let procestovala nejenom Českou republiku, ale také i zahraničí, Švýcarsko, Německo, Rakousko, Francii, Belgii, Holandsko a odehrála celkem krajanka? To je vlastně typická otázka pro tebe, ty to vždycky víš naprosto přesně. Já jsem chtěla říct něco přes 1800 koncertů, ale víš to vlastně přesně, kolik to je? No, přátelé, dnes v Soběslavě je to 1877. koncert. Jsem se tak nějak plus minus trefila. No a jak již ještě na úvod i od moderátorek dnešního dne bylo řečeno, krajanku jste mohli vidět v televizi, rozhlase slyšet, no a v některých tedy televizních pořadech. Já s vámi zavzpomínám, protože si určitě na některé vzpomenete, s Moravěnkou u fleků. Vyberte si 6 ze 7, Znovu na Vlachovce, Klub přátel Vychovky, nebo pořad Kdyby ty muziky nebyly, Vyhrávala kapela, a nebo pořad Příště u vás. Tak možná si ještě některý z těch pořadů pamatujete. No a možná jste i právě v některém zaslechli tu následující písničku z roku 1995, kdy krajanka na svůj repertoár zařadila, nahrála. Je to krásná píseň Nezacházej slunce. Ivana Jelínková, Jiří Škvára. Tak přátelé, možná, že vy byste teď možná uvítali, kdyby to sluníčko trošku strobilo, ale já přesto poprosím, aby nezacházelo. Jsme rádi, že máme tak dobré počasí. Yeah.
řešení. Na daleké cestě já mám potěšení. Mezi hory doly žádné neuvěří. Co je mezi námi, žádné neuvěří. Co je mezi námi, mezi námi dvěma, láska nejstálejší a tam musí trvat. Musí trvat do smrti nejdelší. Celé to je v plném proudu a posvícení je za dveřmi. Posvícení, to je taková nejoblíbenější slavnost našeho zpěváka Vrátivelka. Posvícení slaví každoročně, krajanka se snaží 30 let se k Vráťovi na to posvícení dostat, bohužel zatím marně. No a my se teď alespoň na to posvícení, které nás snad v září bude čekat, trošku posilníme a dáme si pěkně do nosu. Dáme si dobré pití, dáme si dobré jídlo následující písničkou. Jedním z legendárních autorů je i Josef Krček a ten napsal velmi krásnou Posvícenská. Jak jsem na jasný nesvesel. Okurky s vákem, koláče s vákem, pořádej tu pláskvěnou. Je cinku kmíky a cinkou zvíky a husu vypečenou. Okurky s vákem, koláče s vákem, pořádej tu Posvícenskou parku můžou hrát. Teď už patří málo mezi kmety, no, no, no. Místo holek mám zas buchtičky rád. Za vejšku všem jak 20 letí, když jdu s Martou do hospody hrát. Do sálu zas oknem jenom koukám, jak tam pěkně spustí krajanka. Písničku tu starou sebou brouká, jak ta posvícenská zazněla. Okurky s mákem, koláče s mákem, pořádem tu pláskvěnou. Je cinku kvínky, ať cinkou stínky, a husu vypečenou. Okurky s mákem, koláče s mákem, pořádnej tu pláskvěnou. Děcínku kmínky, ať si kresvínky, a
pak už pod svícenskou polku můžou hrát. My se teď vypravíme trošku do jednoho ze starších programů krajanky 100 let Československa, 100 let České dechovky, který byl vymyšlen právě k oslavám 100 let. A dostáváme se teď do 60. let. 60. léta byla dobou jistého uvolnění a vznikalo plno krásných písníček. Určitě jedním z hitů byla i polka Svatopluka Havelky, což byl tatínek dnešního herce, zpěváka, režiséra Ondřeje Havelky. Ten ji napsal spolu s textařem Pavlem Koptou pro film Vojtěcha Jasného Všichni dobří rodáci. Jenže film záhy skončil v trezoru a dlouhá léta se nesměl hrát. Vlastně až po roce 1989. Tak si teď pojďme nejenom na film, ale hlavně na legendární hospodskou zavzpomínat. Ve filmu ji zpívali Vladimír Menšík, Radoslav Brzobohatý a Valdemar Matuška a dnes v podání krajanky. Udělí přes vodu vedle most, jeho každý trápuška vše zná. A já to vím, že včera zpíval prost, abych nechodíval přes něj sám. Půjde se mnou kamarád, budeme na slova vzát, a pak přijdeš nám, otevřou hospodu, budeme se dívat. Přátelé, čepují tady Ježi Babu, nezapomeňte, dobrý pěvečko. William Bereš je dvorním skladatelem písniček pro krajanku, stál už u zrodu prvního CDčka Cesta piva do Džbánu v roce 1991. Od té doby krajanka natočila na 150 jeho aranžmá lidových písniček a nově i tu následující Netrapte se rodičové. Opět pro vás dnes zpívají všichni naši čtyři zpěváci. Ivany, Vráťa, Jirka. Slovem provází Karolína. Jirko, neber mi to, jsem chtěl říct na závěr. Netrapte se, rodičové, že já se stále dovlám. Hledám sobě potěšení, které já doma nemám. Až já si potěšení
Předtím a dostáváme se do roku 1926. V té době vzniklo Osvobozené divadlo, ve kterém od roku 1927 vystupovali Jan Werich a Jiří Voskovec. Později k sobě ještě přizvali i Jaroslava Ješka, který vlastně k hrám skládal swingovou a jazzovou hudbu. Ve 20. letech se ale velmi rozšířil tramping. Písničky ty se hrály naprosto všude, i u táborových ohňů, na kánojích, při sjížděních řek, v parcích, v zahradních restauracích, prostě všude. A většinu z nich otextoval Ladislav Jacura a mnohé z nich se staly velkými hity. Jedním z autorů byl i Ruda Jurist, což byl publicista, zpěvák, textař, skladatel, ale také hlavně spoluzakladatel slavného kabaretu Červená sedma. Možná si ještě vzpomenete na jeho slavnou Letíší psavanou, a nebo velký hit z roku 1937, Kluci k ruci. Se s námi nevrací, tam do lesa nepatří, nemůže si s námi zaspívat. Kluci k ruci, dejte si říct, kluci k ruci, pojďte vám nic říct. Vždy život se na nic nedá, kde může, tam tě jenom zde. Kluci k ruci, dejte si říct, my si neděláme nic, to říkáš ty, nás nezláká sebe hezčí líp, to bych netvrdil. Každý má svou jedinou, osadu svou milenou, pak si můžem všichni směle žít. Kluci
nechte si říct. Kluci, kruci, pojďte rádi říct, že život se na ně zlétá, nemůže tak jenom zlétá. Kluci, kruci, nechte si říct, pojďte všichni rádi říct. My se nedáme, s každým se ve druhém se máme. Žeme ho do potoka, ať se vody naloká, na cestu moc bohem zváme. Kluci, kruci, dějte si říct, kluci, kruci, pojďte rádi říct, že život se na ně zná. Až nám přijde mládí s Bohem dát, před námi a stáří bude stát. To ještě neznamená, že na stará kolena nemůžem se všichni zaspívat. Kluci, kruci, nejde si říct, kluci, kruci, pojďte rádi říct, že život se na ně zdá, nemůže tak jenom zdá. Kluci, kruci, nejde si říct, pojďte všichni rádi říct. Tak kluci, jdeme na to! A Vítr nám právě přivál informaci, že nastal čas se rozloučit. Já tady ještě dnes naposledy upozorním na stáneček po mé levici, po vaší pravici. Již se o něm dnes mluvilo. Pokud byste si sebou domů chtěli odvést některou z písniček, můžete. Je tam pro vás i naše nové CDčko Květ sakury bílé. Také samozřejmě časopis Dechovka, to je naše. No a pro ty netrpělivé z vás, kteří byste rádi plánovali již své výlety na koncerty, festivaly v příštím roce, tak i nový dechovkový kalendář na rok 2022. Přátelé, bylo nám tady s vámi krásně, doufáme, že i vy jste si to spolu s námi užili. Přejeme vám, ještě si užívejte dnešní odpoledne, ať ho máte co možná nejpohodovější, a budeme se s vámi těšit opět někdy na viděnou i naslyšenou na některém z našich dalších letních koncertů, na které vás samozřejmě i srdečně zveme. V tuto chvíli se s vámi loučí dechová hudba Krajanka Václava Hlaváčka z Prahy. Mějte se krásně a příjemné odpoledne. Muzikanti, pojďte hrát tu písničku, co má rád. Dneska budem já a moje milá až do rána pracovat. Oči se jí zadívá, vesele si zaspívá. Protože má hezké modré oči, přátelé, a já mám na závěr tu čest vám představit celou naši kapelu. Tak byste, že vám vyrábal byli Pavel Dion, Vašek Hlaváček, Martin Švadlinka, Zdeněk Tůma, Martin Tůma, Honza Pohořalý, Karel Polovský, vzádu Jirka Zlatohlávek, Jirka Náuš, za bicími Honza Rác, Rostě Pavlík na tubu, zpívali vám Ivanka Jelínková, Ivanka Zbořilová, Jirka Škvára, Bráta Velek, a sole vám provázela Karolka Hruzová. Přes dvě vesnice já chodil za
Krajanka, kapelníka Václava Hlaváčka. Byli skvělí, jako vždy. Děkujeme, pánové.